Maminka Šamí létá na průhledném drakovi. Drží se ho za 2 tenké hlavy. Asi je sešlý, protože mu pomáhá s odrazy. Drak se nedokáže vznést, ale po těch žhavých kamenech, kterým lidé říkají asfalt, mu to sviští. Maminka Šamí ho nedráždí. Denis nejspíš musí toho velkého, zabedněného draka dráždit, protože je nás v něm moc. Jsme těžcí a těžko se s námi letí. Bůďa se toho draka na 2 otáčivých nohou nebála. Běžela přivítat maminku Šamí tak, jako by jí už nic nebolelo. Maminka Šamí z toho měla radost. Já taky. Ale jinak nás na procházky, kdy sluníčka ubývá a lidé to nazývají soumrakem, bere jen zdalim. Bůďu šetří, aby byla ještě silnější a mohla dělat všechno s námi, jako dřív. Teď jdeme lesem, daleko od domova. To už není Daliho temitolium, neočichává a nepočůrává stromečky ani kořeny. Využívám toho k inzultacím. Ne, to není správné jméno, tak nevím. Když se mi stane, že nevím, Dali řekne, že mám skrelózu, že tomu tak lidé říkají. Prý jsem první pes, který to od lidí chytil.